Dětská hřiště mají sloužit především dětským radovánkám. Herní prvky, které sem pořizuje město za nemalé peníze, čelí stále a opakovaně nájezdům vandalů. Podle Petry Nýdrhafnerové z odboru majetkové správy jsou na vině nejen nezodpovědní rodiče, kteří prvky používají společně s dětmi, ale také teenageři nerespektující provozní řád. To má pak za následek nejen poničené schody ke klouzačkám, ale i vyvrácené ploty kolem pískovišť, posprejované prolézačky a další. Opravy poničených prvků stojí měsíčně město řádově tisíce korun.